Šedé ukazatele v sekci veřejného pořádku představují státní represi. Ta může pramenit jak od vlády, tak i z důvodu zastrašování vojenskými posádkami. V rozumné míře je tento element zapotřebí pro udržování veřejného pořádku. Pokud však přestoupí únosnou mez, může vyústit v povstání, které půjde jen stěží potlačit. Mezi našimi přístavy a protějšky na straně našeho obchodního partnera byla otevřena nová obchodní cesta. Dobře ji chraň, protože nepřátelé se ji určitě pokusí narušit a zasadit našemu hospodářství citelnou ránu.
ksicht. Hey.